Jak si nakouřil pan Vorel pěnovku? Dne 16. února roku 1840 a ještě několik otevřel pan Vorel svůj krupařský krám u zeleného anděla. Dupoldy Herst, pravila paní Setníkova, v patře nad námi ku své slečně dceři, která šla právě do trhu a byla již venku na chodbě. Krupici kup tady u toho nového, můžem to zkusit. Mnohí lehkovážní sobě snad pomyslí, že odevření nového krupařského krámu nebylo ani tak zvláštní událostí, ale tenkrát mělo vše svoje místo určené. Zařídit najednou krupařství tam, kde bylo například dřív kupectví, patřilo mezi věci tak hloupé, že na to nikdo ani nepomyslil. Krám se dědil z otce na syna a přešel-li někdy přece na nějakého přistěhovalce z Prahy neb z Venkova, nedívali se do domorodci na tohoto příliš cize, neboť se byl jaksi podrobil navyklému pořádku jejich a nepletl je novotami. Ale on, pan Vorel, byl nejen člověk naprosto cizí, Nýbrž zřídil si kruparský krám v domě u zeleného anděla, kde předtím přece jak tě živ nebyl krám žádný a dal kvůli tomu také prolomit zeď přízemního bytu ven do ulice. Tam bývalo vždy jen obloukové okno a u toho sedala od rána do večera paní Staňková před modlitební knihou se zeleným stínidlem na očích a každý, kdo šel kolem, mohl ji vidět. Stařičkou vdovu odvezli před čtvrt rokem do košíř a teď nač jen ten krám. Krupař v Ostruhové ulici byl již jeden. Arci až zcela dole. Ale nač druhého? Tenkráte měli lidé ještě peníze a kupovali si většinou zásoby přímo z mlína. Snad si myslil pan Vodel, však ono to půjde. Snad si také myslil samolibě, že je mladý, pěkný chlapík, kulatých tváří, snivě modrých očí, štíhlý jako pana, k tomu svobodný, kuchařičky, že tedy přijdou ale to jsou samé divné věci. Bylo tomu právě také tak asi čtvrt roku, co se pan Vorel přistěhoval do Ostruhové ulice. Přicházel od někud zvenkova. Nevěděli o něm ničeho, než že je synem mlináře. Snad by jim byl sám pověděl víc, a to ochotně, ale neptali se ho. Jevili naproti němu veškerou píchu domorodců. Byli jim cizí. Večer sedal v žlutém domku při čbánku piva na rohu stolku vedle kamen sám a sám. Ostatní sobě ho ani nevšímali, ledaže kývli hlavou, když pozdravil. Kdo přišel později než on, podíval se na něj, jako by tu ten cizí člověk seděl dnes poprvé. Přišel-li on později, stalo se, že hovor utichnul. A předsměl pan Vorel, dnes zcela novou pěnovku, kovanou stříbrem, a byl si ji pořídil jen proto, aby vypadal jako soused. Dne 16. února v 6 hodin ráno otevřel tedy pan Vorel svůj krám u zeleného anděla. Už včera bylo tu na dobro vše upraveno, krám se lesknul bělostí a novostí. V příhradách a v otevřených pytlích svítila se moučka bělejší než ta čerstvě obílená zeď ale lesknul se hrách žlutější než kolem to pomerančově natřené nářadí. Sousedé a sousedky, když šli kolem, podívali se dobře dovnitř a některý učinil krok naspět, aby se podíval ještě jednou, ale do krámu nevešel nikdo. Však oni přijdou. Řekl si pan Vorel, oděný v krátký šedý kalmuček a bílé soukené spodky o hodině sedmé. Jen kdybych už měl první počinek, řekl o hodině osmé. Zapálil si novou svou pěnovku a bafnul. O deváté hodině pak vstoupil skoro až mezi dveře a vyhlídl netrpělivě do ulice nejdeli konečně počinek ten první. To šla ulicí vzhůru Setníkovic slečna Poldínka. Slečna Poldínka byla dámička buclatá, nevysoká, ale silných ramen a boků, tak něco přes dvacet let stará. Vypravovalo se o ní již asi čtyřikráté, že se bude vdávat. A světlé oči její měly onen výraz lhostejnosti, vlastně unavenosti, jaký se vkrade do očí všech dam, když čepec nejde trochu dlouho. Její chůze byla poněkud batolivá, ale přitom měla ještě příznak svůj zvláštní. V určitých rozměrech časových totiž slečna Poldínka vždy klopítla a sáhla si přitom vždy po šatech, jako by si byla na ně šlápla. Mně se chůze její podobala dlouhé epické básni, rozdělené v zcela určité sloky po stejném počtu stop. Zrak krupařův spočinul na slečně Poldínce. Slečna přišla s košíčkem v ruce až ke krámu. Pohledla vzhůru na krám, jako by se něčemu divila. Pak klopítla přes schůdek a již stála mezi dveřmi. Nevešla zcela. Přitiskla si šátek honem k nosíčku. Bylť pan Vorel z dlouhé chvíle bafal upřímně a v krámě bylo kouře dost. Poníženě ruku líbám, čím posloužím, tázal se ochotně pan Vorel, ustoupil na dva kroky zpět a položil pěnovku na pudl. Dva žejdlíky prostřední kropice. Poručila slečna Poldínka a obrátila se na polo z krámu ven. Pan Vorel se činil, naměřil dva žejlíky, přidal skoro půl a vsypal to do papírového sáčku. Bylo mu, jako by něco přitom mluvit měl. Ráčíte být jemnost slečinko tu ze Koktal? Tak prosím, zde. <kohem> Mnoholy? Tázala se slečna Polínka s jaksi <kohem> zadrženým dechem a kuckla se do šátku. Čtyři dobráky poníženě rukolíbám. První počinek od krásné slečinky, to budu mít nějaké štěstí. Slečna Poldínka podívala se na něho chladně a vyvaleně. Takový cizí krupař. Mohl by být rád, kdyby si ho vzala támhle mydlářovic zrzavá Anuše. A dovoluje si. Neodpověděla a vykročila ven. Pan Vorel si mnul ruce. Vyhlídl za zdoulice, a zrak jeho spočinul na panu Vojtíškovi žebráku. Okamžik na to stál pan Vojtíšek modrou svou čepici v rukou na Zde je dobrák, přál pan Vorel lidumilně. Přijďte si každou středu. Pan Vojtíšek se usmívavě poděkoval a šel. Pan Vorel ale si zase zamnul ruce a mínil. Zdá se mně, když se na někoho tak ostře zadívám, on, že sem do krámu musí. Ono to půjde. Ale u hlubokého sklepa stála setníkovic slečna Polínka a právě vypravovala paní Radové do dojekové. On tam má tolik kouře, že je všechno uzené. A když přišla v poledne krupicová polívka na stůl, tvrdila slečna Polínka určitě, že z ní cítí tabákový kouř a položila lžíci. Do večera si vyprávěli již veškeří sousedé, že v krámě páně Vorlově zapáchá všechno tabákovým čmoudem. Mouka, že je jakoby pražena, kroupy uzeny. A již neříkali panu Vorlovi jinak, než uzený krupař. Osud jeho byl rozhodnut. Pan Vorel netušil ničeho, První den byl chudičký. Dobře. Druhý, třetí den. No, však to ještě půjde. Na konci tého dne neměl strženy ani dva zlaté šajnu. To je přece jen. A šlo to pořád stejně. Ze sousedů nepřišel nikdo a také málo kdy zabloudil do krámu nějaký venkovan. Pravidelně přicházel pouze pan Vojtíšek. Jedinou těšitelkou páně Vorlovou byla jeho pěnovka. Čím byl mrzutější, tím mohutnější kotouče dýmu vynuli se mu z úst. Tváře páně Vorlovy bledly, čelo se svrašťovalo, ale pěnovka byla den co den červenější a leskla se s darem. Policajti Ostruhové ulice dívali se jedovatě dovnitř krámu na toho neúnavného kuřáka, kdyby byl s dýmkou v ústech, jen alespoň jednou vystoupil přes práh do ulice. No, zvláště jeden z nich, malý pan Novák, byl by dal nevím co za to, kdyby mu byl mohl hořící dýmku vyrazit z huby. Instinktivně sdíleli nechut sousedů k cizákovi. Ale pan Vorel seděl mrzutě za pudlem a ani se nehnul. Krám pustnul a chudnul, a po pěti měsících začli pana Vorla navštěvovat podezřelé postavy. Židé. Po každé pak přivřel pan Vorel skleněné dveře krámské. Sousedé si povídali zcela určitě, že malá strana uvidí bankrot. Kdo se jednou se židy spustí? K svatému Havlu již se vyprávělo, že pan Vorel bude vystěhován a domácí pán, že z krámu udělá za byt. Konečně, den před stěhováním, zůstal krám zavřen již na dobro. Následujícího dne bylo ale před zavřeným krámem páně Vodlovým od devíti hodin z rána až do večera pořád plno lidí. Vypravovalo se, že pan domácí dal, když nemohl nikde pana Vodla nalézt, krám násilně otevřít do ulice, že vypadla dole dřevěná stolice a nahoře, že se vyhoub nešťastný krupař, obješený zcela ve výši na skobě. O desáté hodině přišla soudní komise a vešla do krámu domem. Sněli samovraha a pan Úmíl, malostranský policejní komisař, pomáhal. Sáhnul do kalmuku Neboštíkova a vyndal z něho dýmku. Držel ji k světlu a pravil. Tak krásně nakouřenou pěnovku jsem ještě neviděl. Podívejte se. Doktor Kazisvět Neříkali mu vždycky tak, až po jisté příhodě, ale ta byla tak divná, že přišla i do novin. Vlastně se jmenoval pan Heribert a křesním jménem svým nějak zcela neobyčejně, jenže už nevím jak. Pan Heribert byl lékařem, totiž, abych pravdu mluvil, on byl skutečně promován na doktora medicíné, ale neléčil pra nikoho a pra ničeho. Doktor Heribert byl synem doktora Heriberta, velmi oblíbeného to druhdy lékaře malostranského. Matka umřela záhy, otec umřel krátce před synovou promocí a zůstavil mu na ovězdě jednopatrový domek, snad také něco peněz, ale ne mnoho. V tom domku doktor Heribert junior sídlil. Dva přízemní krámky na ulici, pronajatý byt v prvním patře ku předu, nesli mu něco činže. On sám bydlel v prvním patře ve dvoře a k němu vedli přímo ze dvora schody zvláštní, dřevěnou mříží hned dole u dvora uzavřené, takto nekryté. Jak to u něho v bytu vypadalo, nevím, že ale žil velmi jednoduše, vím. Doktor Heribert mladší byl by měl po malé straně dosti přízně, kdyby byl chtěl. Po smrti otcově přenášeli choravý důvěru svou na něho, ale ať přišel chudý nebo bohatý, on neslyšel žádného a nešel nikam. Znenáhla tady důvěra přestala. Obyvatelé okolní začli ho považovat za něco takového, čemu se říká skažený student. A později se i posmívali. A doktor, ano, ani kočku bych mu nesvěřil. Doktora Heriberta podobalo se, přílišně se to netklo. Zdálo se, že vůbec o lidi nestojí. Nikoho nepozdravil, pozdraven nikomu neděkoval. Když šel po ulici, vypadalo to, jako když Vychr zvadlý list honí sem a tam. Byl postavi skoro malé. Podle nové míry měl jen asi tak půl druhého metru a tu suchou postavičku svou kormidloval ulicí tak, aby byla od ostatních postav lidských vždy aspoň na dva kroky vzdálena. Odtud to zmítání. Modré oko jeho bylo jaksi plno ostichu. Jako. Oko kopnutého psa. Najednou se ale přihodilo něco. Jak jsem řekl, až do novin to přišlo. A o tom chci vypravovat. Byl překrásný den červnový. Takový den, kdy se nám zdá, že úsměv nejvyšší spokojenosti rozkládá se po nebi, zemi i po tvářích všech lidí. A v den ten pohyboval se pozdě od půl dne nádherný pohřeb oujezdem k bráně. Pochovávali pana Šepelera, radu oučtárny zemské či stavovské, jak se tenkrát říkalo. Bůh nám to odpust, ale věru se zdálo, že i po tom pohřbu je rozestřen onen úsměv spokojený. Nejspokojenější byli asi praktikanti zemských úřadů, kteří pana radu na márách nesli. Nedali si to vzít. Dva byli rozechvění a lítali z kanceláře do kanceláře. Teď šli hrdě a odměřeně pod nákladem svým, každý přesvědčen, že spočívají na něm zraky světa a že svět ten si šeptá. To jsou praktikanti stavovští. Spokojen byl dále dlouhý pan doktor Link, který po jen osmi denní nemoci zesnulého pana Rady byl od téhož vdovy obdržel 20 dukátů honoráře. Celá malá strana o tom již věděla. Šel teď s hlavou trochu sklopenou, jako by přemýšlel. Spokojen byl soused Ostrohradský, řemenář a nejbližší příbuzný páně Radův. Zaživa ho sice pan Stříček zanedbával, ale teď už věděl Ostrohradský, že v kšaftu je mu přisknuto pět tisíc zlatých a několikrát byl již k sládkovi panu Kejříkovi mezi průvodem se pronesl. Přec měl dobré jádro. Ostrohradský šel hned za rakví a vedle něho obtloustlí zdravotou svítící pan Kejřík, nejlepší a nejdůvěrnější přítel neboštíkův. Ba musíme s bolestí říci, že paní Marie Šepelerová, sedící samotná v prvním fiakru, neubránila se všeobecné spokojenosti, že ale bohužel ta její spokojenost z červnové nálady přímo nevyplývala. Dobrá panička ta byla ovšem ženskou a být již třetí den předmětem vřelého soucitu tolika lidí, do lechtá. Pak také štíhlému jejímu vzrůstu slušeli černé smuteční šaty zrovna rostomile. a vždy trochu bledionká její tvář výjímala se v rámci černého závoje zvláště pěkně. Jediný, kdo těžce nesl smrt páně Radovu a hluboce nepříjemného dojmu nijak se zbaviti nemohl, byl sládek pan Kejřík posud mládenec. A jak již praveno, nejlepší a nejdůvěrnější přítel nebo štíkův. Bylať mu mladá vdova již včera zřejmě vyjádřila své očekávání, že se jí teď patřičně odmění za to, že mu už za živobytí svého manžela byla tak věrna. Když k němu soused Ostrohradský poprvé dnes pronesl své Předsměl dobré jádro, odvětil pan Kejřík smutně. Pane měl, sice by byl vydržel díl. A pak Ostrohradskému více už ani neodpovídal. Průvod pomalu došel o jezdské brány. Parádní pohřební vůz byl teď průvod předjel a zastavil u brány. Knězi se obrátili, mládenci spustili máry pomalu k zemi, a začalo kropení. Pak kočové povytáhli pohyblivý podklad vozu a mládenci zdvihli rakev, aby ji dali na vůz. Teď se to stalo. Buďže byl na jedné straně nadbytek sil, nebo na obou stranách zcela stejná neobratnost, náhle rakev sjela uším koncem k zemi a výko s rachotem odskočilo. Mrtvola. Zůstala sice v rakvi, ale svezla se trochu do kolenou a pravá ruka se vymrštila přes rakev ven. Zděšení bylo všeobecné. Rázem nastalo ticho, že soused mohl slyšet tikot hodinek v sousedově kapse. Zraky všech se vpíjeli v nehybnou tvář mrtvého rady. A zrovna vedle rakve stál doktor Heribert. Byl se právě branou, vracel z nějaké procházky. Kormidloval mezi hromadou lidí sice sem, tam, ale náhle byl nucen zůstat stát zrovna za kněžími. A teď byl šedivý jeho kabátek zrovna vedle černého rubáše umrcova. To trvalo okamžik. Jak si mimovolně chopil se Heribert svislé ruky, snad aby ji zase v rakvi umístil. Ale Podrželi jí v rukou svých, prsty jeho nepokojně hráli a oči spočívaly pátravě na mrtvém obličeji před ním. Teď vstáhl ruku a rozevřel víčko pravého umrlcova oka. Co, je, co pak je to? Houkl v tom ostrohradský. Proč pak se to nespraví? Máme tak zůstat stát? Někteří mládenci vztahovali ruce. Pozor! vzkřikl malý Heribert hlasem k neuvěření širokým a zvučným. Ten muž není mrtev! Nesmysl, vy jste blázen, hučel pan doktor Link. Kde pak je policie? volal do toho Ostrohradský. Na všech tvářích byl nejvyšší zmatek. Jen sládek Kejřík byl rychle přistoupil ke klidnému Heribertovi. A co se má stát? tázal se dychtivě. Není? Opravdu není mrtev? Není. Je jen strnulý. Teď ho rychle doneste někam do domu, ať zkusíme pomoci. Nejhotovější pláznovství, křičel pan doktor Link. Když ten není mrtev, tedy... Kdo pak je to? Tál se Ostrohradský. I doktor. Doktor kazi svět. Policie. Řičel řemenář, jímž byla náhle zalomcovala myšlenka na těch pět tisíc. Ale již nesl obětovný přítel pan Kejřík s několika mládenci rakev pomalu do vedlejšího hostince u Vápenice. Po ulici nastal hluk a povyk zrovna bouřlivý. Pohřební vůz obracel, fiakři obraceli, pan Radak Dojek zvolal, pojďme, vždyť se dozvíme všechno, ale nikdo nevěděl, co má činit. Dobře, že jdete, pane komisaři, volal Ostrohradský na přicházejícího teď policejního úřadníka. Děje se tu strašná nedovolená komedie. Prznění mrtvol za bílého dne před půl Prahou. A následoval komisaře dovnitř vápenice. Doktor Link zmizel. Za chvilku už byl Ostrohradský zase venku, za ním komisař rozejděte se, prosím, pravil tento k schromážděným. Nikdo nesmí tam. Doktor Heribert tvrdí najisto, že přivede pana Radu k sobě. Paní Radová chtěla z kočáru ven, ale omdlela. Radost může někdy i usmrtit. Teď vyšel chvatně pan Kejřík a přistoupil ke kočáru, kde se paničky s omdlelou paní Radovou obírali. Doveste ji pomalu domů, doma se vzkřísí, radil. A pak zabručil pro sebe. Je přece příjemná, tuze příjemná. Obrátil se, skočil do fiakru a odjel, kam ho byl doktor Heribert poslal. Vozy se rozjeli, truchlící se rozešli. Ale oujezd byl ubrány pořád plný lidí a policejní stráž musela před domem dbát pořádku. Vypravovali si v kupách nejdivnější věci. Hned jedni zlořečili doktoru Linkovi a vypravovali si o něm pomluvy. Hned zas jiní posmívali se Hribertovi. Občas se objevil spěchající pan Kejřík a prohodil něco se zářícím obličejem. Máme nejlepší naději. Už jsem sám cítil puls. Ten doktor čaruje. Dýchá! Zvolal posledně všecek u vytržení a vrhnul sebou do připraveného fiakru, aby radostnou zprávu dovezl paní Radové. Konečně, pozdě na večer, již k desáté hodině vynesli z vápenice zakrytá nosítka. Po jedné straně šel doktor Heribert a pan Kejřík, po druhé straně komisař. Ale nebylo jediné malostranské hospody, kde by nebylo bývalo natlučeno až přes půlnoc. O ničem jiném se nemluvilo, než o vzkříšení pana Rady Šepelera a o doktoru Heribertovi. A mluvilo se zimničně. Ten umí víc, než co stojí v latinské kuchyni. Jak se člověk na něho podívá, hned to vidí. Už jeho otec byl výborný, výborný lékař, to se dědí. Ale že nechce praktikovat. Ten by si musel stát, jako nějaký dorní rada? Má asi peníze, to je to. A proč mu říkají doktor Kazy svět? Kazi svět? Já to neslyšel. Dnes jsem to slyšel stokrát. Po dvou měsících úřadoval pan rada Šepeler zas jako dřív. Pán Bůh na nebi a doktor Heribert na zemi, říkal. A jindy zas, Kejřík je diamant. Celé město mluvilo o doktoru Heribertovi. Noviny o něm psali nejspíš po celém světě. Malá strana byla pyšná. Vypravovali se věci podivné. Baroni, rabata, knížata hleděli si prý získat doktora Heriberta za osobního lékaře. Ba jistý vládnoucí král italský mu učinil návrh přímo neslíchaný. Vůbec se co nejnaléhavěji ucházeli o něho všichni takoví, z jichž smrti by bylo mnoho lidí mělo radost. Ale doktor Heribert byl jako zabedněn. Ba vypravovalo se, že paní Radová mu nesla plný pytlík dukátů, že se k němu ale nikdy nedostala. A naposled prý ji polil s Pavlače vodou. Zas bylo vidět, že o lidi nestojí. Pozdravovali ho, on ale neděkoval nikdy. Jako dříve kormidloval ulicemi a průsvitná, suchá jeho hlavička potřásala se bojácně jako chmíří nemocného nepřijal nikdy. Ale přec se mu teď říkalo všeobecně doktor Kazisvět. Spadlo to jako z nebe. Když jsem ho neviděl přes deset let, ani nevím, žijeli. Jeho malý domek na oujezdě stojí posud nedotknut. Musím se jednou poptat,